Riziko, pane Sehnale, nesnáším riziko, nebudu investovat. Až příliš hodně lidí se bojí rizika u investování jako čert kříže a skoro ani nedokáží sformulovat význam slova riziko. A ti samí lidé se poté vystavují násobně vyššímu riziku tím, že jsou prostě nesprávně pojištěni. Na cokoliv. Nesprávně pojištěná nemovitost, nesprávně nastavené životní pojištění, cokoliv. A přitom riziko je jen zvýšená šance, že přijdete o peníze. Přijde vám přitažené za vlasy, že někdo se bojí investovat se mnou 200 000 korun, kde hypoteticky podstupuje riziko ztráty těchto peněz, ale dům o hodnotě 6 milionů má pojištěný na 4 miliony. Vždyť to tak stačí, co víc se může stát, za celou tu dobu jsem neměl jedinou pojistnou událost. Člověk nechce podstoupit málo pravděpodobné riziko ztráty nízké částky, ale dobrovolně podstupuje více pravděpodobné riziko desetinásobně větší částky, těch třeba 2 miliony korun pod pojištění. Tomu se vážení říká nevyváženost rizik. A díky tomu přicházíte o peníze. Ahoj všem, já jsem Matěj a učím vás to, co mě ani vás rodiče o penězích nenaučili, tedy přemýšlet nad nimi. Vítejte u dalšího videa o finanční zdatnosti a nezapomeňte přihlásit odběr, dát mi like, sledovat mě na sítích, především na Instagramu, nebo mě skritizovat dole v komentářích. Máte dvě možnosti. Buď před tímhle celým odvrátíte zrak a ani se nebudete snažit alespoň v základu pochopit, jak tohle funguje, a pak nebudete vědět, co vám hrozí, a můžete se vlastně označit za liknavého, lhostejného člověka, anebo si doposloucháte toto video, to je ta druhá možnost, a buď si v tom uděláte jasno, nebo si potvrdíte, že látce dobře rozumíte a že se tedy nemáte čeho bát, tedy pokud jsou vaše pojistné smlouvy správně nastaveny. Finanční riziko je prostě šance, že vám vzniknou neočekávané náklady. A to se přece dá jednak změřit, tedy ohodnotit, jak moc je pravděpodobné a jak velkou škodu napáchá, tedy jaká je hodnota toho rizika, jak je významné. Riziko u 200 tisíc je menší než riziko u 2 milionů. Jednoduché. Když prostě nemáte rizika některá ošetřená, ať už formou vlastního zajištění těchto rizik, tedy že máte svoje peníze nebo obecně majetek na to, abyste toto riziko, když se naplní, tuto hrozbu v podobě uskutečně neškodní události uhradili vlastním majetkem, to znamená, že vyberete nějakou rezervu, zpeněžíte nějaký druh majetku k tomu určený. Prostě když si svou škodu nejste schopni uhradit sami, což bývá u méně rozsáhlých rizik výhodnější, udělat to takto, tak hold musíte riziko přenést na někoho jiného tím, že si sjednáte prostě pojištění. Když si ho ale nesjednáte v dostatečné výši, tak to riziko prostě nemáte zajištěné celé. Jednoduché jako facka. Tato situace se tedy nazývá podpojištění a znamená, že pojistná ochrana nedosahuje takové výše, jaké má dosahovat, a nějaká část rizika prostě není ošetřena. Tím se vystavujete hrozbě toho, že když se ono riziko naplní, tedy stane se škoda, tak přijdete o peníze. Třeba vám v hypotetickém případě. Je to samozřejmě krajně nepravděpodobné a určitě vašeho domu se to 100% netýká. Tak pokud jste pojištěni na třeba 4 miliony korun, ale máte být na 5 milionů korun pojištění, tak to znamená, že jste pojištěni jen z 80% a takzvaně podpojištění o 20%, protože vám milion pojištění chybí. Takže takzvaná pojistná hodnota domu je 5 milionů korun, tedy to, nakolik máte mít pojištěno, ale vy máte pojištěno jenom na 4 miliony korun, to je 80% hodnoty pojištěno a 20% hodnoty nepojištěno, tedy podpojištěno. Tyto situace mohou nastávat ve zvýšené míře teďka kvůli tomu, jak se tu před pár lety prohnala takzvaná inflační vlna. To, nakolik máte mít pojištěno, se nazývá pojistná hodnota, to, nakolik máte pojištěno, se nazývá pojistná částka. Pojistná částka by tak měla odpovídat pojistné hodnotě. Když neodpovídá, máte buď přepojištěno, to když je pojistná částka zbytečně vysoká, nebo podpojištěno, když je pojistná částka příliš nízká. Pojistná hodnota u domů se stanovuje ne podle toho, jakou má dům tržní cenu, ale jaká maximální výše škody na domě může nastat. Maximální výše škody je dána částkou, za kterou byste stejnou nemovitost ve stejné kvalitě postavili v daném místě a čase postavili. Tak. Jedná se tedy o takzvanou novou cenu nebo reprodukční hodnotu. To jsou příbuzné pojmy. Rodinné domy tedy pojišťujeme na stavební náklady. Stavební náklady mohou být buď vyšší než tržní cena, to když je nemovitost třeba v nějaké blbé lokalitě, která tržní cenu teda snižuje, nebo mohou mít stavební náklady stejné jako tržní cena, no ale šance, že to vyjde úplně stejně, je nízká, a nebo do třetice mohou být stavební náklady nižší než je tržní cena, to v případech, kdy stavíte v dobré lokalitě. A právě na ty stavební náklady nemovitost
nemovitost pojišťujeme. Taková je pojistná hodnota. I kdyby tržní cena domu byla vyšší a vy jste si dům pojistili podle tržní ceny, pojistné plnění ve výši celé tržní ceny nedostanete. Pojištění nemovitosti totiž není takzvaně obnosové, tedy že dostanete podobně jako u životního pojištění prostě daný obnos, ale škodové, tedy že dostanete jen tolik, kolik je škoda. A pojistná částka je jen zastropování. U pojištění bytu v bytovém domě třeba se ke stanovení pojistné částky používá cena, za níž byste v současné době pořídili, ne postavili, srovnatelný byt ve stejné lokalitě. A proto u pojištění bytu použijeme pro stanovení pojistné částky klasicky tržní cenu. Ať tak nebo tak, pojistnou částku je potřeba pravidelně aktualizovat. Tedy je potřeba se v rámci výroční schůzky podívat, zda pojistná ochrana vašeho veškerého pojištění odpovídá tomu, co vám hrozí. Jestli jsou všechny nemovitosti pojištěny na správný rozsah i částku. Jestli vaše životní pojištění kryje výpadek příjmu. Jestli vám vůbec hrozí. Jestli máte pojištění odpovědnosti nastaveno správně. A tak dále. A tak dále. Pokud ve svém portfoliu máte některá zbytečná pojištění proti rizikům, která vás neohrožují, tak jste přepojištěni a platíte zbytečně peníze navíc. Nebo naopak nějaké pojištění chybí, tak se zbytečně vystavujete riziku. Pokud svou situaci chcete nechat posoudit mnou, co by odborníkem, a to nejenom z hlediska pojistné ochrany, ale obecně z hlediska třeba rizik, která vám hrozí a jak je ošetřit, jestli pojistit nebo netřeba, tak si se mnou domluvte zdarma konzultaci přes odkaz níže, na které probereme vaše celkové plány a přání do budoucna, které si chcete splnit. Navrhneme cestu na jejich dosažení, tomu se říká finanční plán, a probereme, jaká rizika splnění plánu ohrožují a jak je ošetřit. To je to, o čem jsem mluvil ze začátku videa, tedy že naprosto neadekvátně někteří lidé řeší riziko kolísání investic, kdy pokud zainvestují třeba 1 000 000 korun, tak při kolísavosti 20% riskují dočasný pokles o 200 tisíc. A dočasný proto, že se prostě dá vysedět, přečkat, ale je jim zhnilo zrevidovat na druhé straně svoje pojištění a dobrovolně si nenavýší částku pojištění domů o 1 000 000 ze 4 000 000 na 5 000 000, čímž riskují mnohem více peněz a jejich ztrátu natrvalo. To, že vám zhoří dům za 5 mega a vy dostanete jen 4, to se prostě vysedět ani přečkat nedá. Navíc podpojištění znamená, že o tolik méně dostanete i z dílčí škody. Dáme si to tu ještě jednou. Takže pokud máte podpojištěno o 20% a stane se vám škoda na domě třeba za 1,5 milionu, tak přestože máte pojištěno na 4 miliony, celý 1,5 milion nedostanete. Dostanete vyšší škody minus podpojištění. A škoda je 1,5 milionu, podpojištění je 20%, takže dostanete o 300 tisíc, o těch 20% méně. Takže dostanete 1 200 000, ale škoda je 1 500 000. Dlužno dodat, že některé pojišťovny toto neuplatňují, ale zase jich tolik není. Holt zkrátka nemáte mít podpojištěno. Wow. A když máte třeba opravit střechu nebo podstatnou část domu za 1,5 milionu, ale k dispozici máte jenom 1 200 000, tak z čeho zaplatíte ten zbytek? Ze svých úspor, nebo si na to půjčíte a zaplatíte úrok a ještě stejně to budete muset vracet? Takže tento nenadálý výdaj, který nebyl správně pojištěn, udělá co? Ohrozí splnění vašeho plánu, protože najednou budete mít méně peněz na to, na co jste šetřili. Pro děti, pro rentu ve finanční nezávislosti, nebo na cestování, nebo na nové auto. Něco z toho nebude, protože bude kus nové střechy, který nebyl pojištěný. A pokud ještě žádný plán nemáte a nevíte, kam směřujete, tak prostě čekáte, co kdy přijde a jdete vždy krůček po krůčku bez pevného směru. Tak zaplatím 300 tisíc za opravu a pak budu čekat, co se stane dál. A když peníze budou, tak budou, a když nebudou, tak nebudou. Pokud to takhle ale nechcete a chcete, aby peníze vždycky na všechno byly, tak mě přes odkaz dole pod videem kontaktujte a oni potom opravdu budou.